Zdravím vás u dalšího týdenního zamyšlení a minule jsme se dívali na vztahy, nebo mluvil jsem o vztazích a dostal jsem pár komentářů a zpětnou vazbu na to téma a myslím si, že to je velmi jako důležitý intenzivní téma pro spoustu z nás. A já jsem se k tomu tématu chtěl ještě vrátit, protože často zažíváme to, že vlastně vztahy třeba se nám na poprvé nepovedou, že se rozpadnou a někdy mají lidi tendenci se vrátit třeba zpátky k sobě. A teďka velice často to dělají v takové váhavosti, jo? Že vlastně už se trošičku bojí toho, že to, co spolu prožili, jestli se to bude opakovat. A samozřejmě je to oprávněný, protože ten člověk, se kterým ten vztah vytvářeli, anebo i my sami, máme v sobě hromadu vzorců, který v nás fungují a ve chvíli, kdy do toho vztahu potom zase vejdeme, tak se aktivují a my vlastně pokud nenajdeme nějaký lepší způsob, jak s těma vzorcema zacházet a jak zacházet sami se sebou a jak vytvořit větší emocionální fitness ve vztazích, to znamená, jak umět líp pracovat se svýma emocema, aby nás neposílali vlastně do těch konfliktů, tak samozřejmě pak je oprávněná obava toho, že ty vztahy nebudou o moc lepší. Nicméně, takže to, co si myslím, je to, že my potřebujeme, pokud se chceme vracet do vztahu, pokud chceme ty vztahy obnovit, protože někdy se rozejdete s někým a jak už jsem říkal v tom minulém videu, minulý týden, tak je to o tom, že vy se sice s tím člověkem rozejdete, ale ve skutečnosti ho fakt milujete uvnitř a cítíte, že tam to propojení je, jenom prostě nezvládáte ty každodenní situace, nezvládáte to propojení a nezvládáte ty chvíle, kdy se vynořejí ty vzorce, které tam každý máme. Jo? A samozřejmě nás to zraňuje to i toho druhého člověka a pak se toho trošku vlastně obáváme, nebo trošku více toho obáváme. A jsme takový opatrní, jdeme do toho vztahu, ale děláme to tak, jako našlapujeme. A tam je potřeba právě naopak zvolit úplně jiný přístup. Je potřeba si uvědomit to, že možná vlastně potřebuji zapracovat hlavně na sobě a na svém přístupu. Takže nevidět ten problém skrze toho partnera, to je první cesta. Já si myslím, že první krok na této cestě je přestat vidět ty věci, že mi dělá ten partner, jo? Že to je vlastně jeho problém, že on mi to způsobuje a tak dále. To znamená, potřebuji začít chápat, že jestliže se mě to někde dotýká, tak je to nějaká nevyřešená věc uvnitř ve mně a je to můj problém, který já potřebuji dát dohromady, protože když v tom budu úplně zdravý, tak se mě to nebude dotýkat. Co tím chci říct a kam směřuju, je velice hezká metafora, kterou jsem včera zaslechl nebo jsem ji zahlídnul někde. A je to o tom, že vztahy, který, nebo takhle, když si zlomíte v těle kost a ona sroste, dobře sroste, tak to vlastně zpravidla bývá nejsilnější kost v těle. No. A ta metafora je vlastně pro vztahy. A to je o tom, že ve chvíli, kdy ten vztah dokážete restartovat a dát ho dohromady, kdy uděláte určitý změny nastavení a jdete do toho s tou energií, tak ty vztahy, které se znovu zrodí, které postavíte znova s tím samým člověkem a povede se vám to, tak vlastně bývají daleko pevnější, daleko intenzivnější a mají daleko vyšší kvalitu, než kdyby ten vztah neprošel tím rozpadem. Jo? Takže ještě jednou, když ten vztah se rozpadne a vy ho dokážete dát dohromady, protože cítíte, že ho potřebujete a chcete dát dohromady, že tam máte to propojení, tak vlastně ve chvíli, kdy to dáte dohromady a umíte nastavit ty věci, tak to, co se stane, je, že ten vztah bude daleko pevnější, silnější a intenzivnější, než by byl, kdyby neprošel tímhle s tím rozpadem. Jo? Ta věc je samozřejmá i z toho důvodu, že my samozřejmě k takovému vztahu potom máme úplně jinou úctu, protože tím rozchodem, tím rozpadem, tím zážitkem, že to už nebude, si uvědomí dvě věci. Buď, že ten vztah byl na huby a opravdu se v něm být neměl, anebo, že ten vztah je tak dobrý a tak kvalitní, jo, že vlastně ho potřebuji, nebo že ho chci a že ho chceme oba a že to pro nás má důležitost a často si tu důležitost dokážeme uvědomit víc než kdykoliv předtím a i líp, než bychom to udělali bez toho zážitku. To, co je důležité chápat je jednu věc, a to, co jsem říkal už minule, musíme vědět, že to propojení je skutečně zevnitř, že to je skutečně ta láska a ty všechny věci, které nám vadějí a které se vynořejí, jsou věci, které nás můžou a mají co naučit a že to vzorce, které potřebujeme někde rozklíčovat a naučit se. Že každý do toho vztahu přicházíme se svýma různýma vzorcema a nastaveníma, ale my potřebujeme v tom vztahu je identifikovat, rozpoznat, uchopit to, vědět, že ten člověk, že miluju duši toho člověka a nejenom ty vzorce a vytvořit nový vzorce pro ten náš nový vztah. Jo? Takže
kost, která se zlomí, tak pokud dobře sroste, tak bývá často nejsilnější kostí v těle. S tím bych vás chtěl dneska nechat. Jestli jste to udělali nějaké cvičení se z toho, podívejte se na to, jak vypadají vaše vztahy, jo, kde narážíte na ty vzorce a podívejte se na to, jestli třeba, a možná zpráva pro vás, který třeba vztah nemáte a cítíte, že se chcete vrátit do vztahu, ve kterém jste byli, nejenom ze setrvačnosti, ale protože opravdu cítíte tu hlubokou lásku a to propojení a možná ho to ani nedává pořádně smysl, ale cítíte to. Udělejte to ne takovým opatrným způsobem, ale jděte do toho ještě víc než předtím a najděte ty body, ty místa, které jsou pro vás důležité, na které můžete ten vztah stavět a podívejte se na to, co můžete vlastně měnit na těch nastaveních a jak to můžete zvládnout spolu a vytvořit spolu. Ale musíte tomu druhému člověku jeden druhýmu dát najevo, že to opravdu myslíte vážně a že se hodláte posunout i na další úroveň. Nejenom v tom, že budete spolu, ale jakým způsobem budete spolu. Takže jo, pište mi do komentářů, napište mi e-mail klidně, mějte se skvěle a těším se na další týdny zamyšlení. Ahoj!